tady všichni molpí a jedeme dál. Jedeme dál tady s rodinou z Nohavic. Tak, ty jedeš body, aniž bych ti to řekla, což klidně jako pokračuj. To je jako ti nikdo, no to jako na tebe naštvený nebude. Je, ale víš co, nech toho, pojď se tady postarat o bráchu, ne o bráchu, o bratránka. A dej mu chytrý mlíko, ale on asi už nepotřebuje chytrý mlíko, ale to nevadí, tak jsme mu dali chytrý mlíko, protože proč ne. Hele, a nedělej workout teďka, protože jsi na tom dobře, aby se učit mechanical a potom charisma. Nebo cleaning. To je taky vždycky možnost. Tak jo, hele, ty běž tam něco jíst. Cokoliv to je. Ustřihl pruh, hele, za nějakou dobu určitě bude možnost si s ním popovídat, dej si i druhou sušu. Tak a pak si dojdi na záchod. What? To je ale teprve. A víš co, pak se můžeš jít učit vařit konec konců. Ty bys měl umět teďka už vlastně ne, neumí vůbec nic, dobře. Takže jinak. Jo, ty spíš. Ty ho pojď učit chodit na nočník. Protože je z něj teďka geniální dítě, takže se to rychle naučí. Pak ho musíme si s ním trošku hrát, protože ne, on přestal být geniální dítě. Ale teďka. Co si děláš? Ty jsi utekl před svým vlastním bratrem, nebo jako co? Na čím víc věcí se naučí, tím jako lepší potom bude, až bude starší, že? Podívejte se tady na pruha, který mu to vůbec nějak nepomohlo. Cooking ne, zrovna. Mechanical. A potřebujeme to vůbec ještě dvě. A potom practice romance, protože ještě potřebuješ dvě charisma, zase jedeme na 8. Nevím, jestli se nám to úplně povede. Bylo by docela fajn. Hele, víte co? Ty. Když přivolá Gina a my potřebujeme poslední přání na to, že se taky budeš přát klid mysli. Tak super, jo, ty jsi dostala další. Jsme ve třetím trimestru, takhle. A to si pak požítám na to a potom se běž postarat. Je, super. Počkej. Jo, aha, tady to nejde. A smazat. Teďka tady sem dáme, hop. Tady sem dáme, ne, toto. A ty se na to úplně, je, hele, ty taky můžeš mít ještě jeden bodíček. A ty se na to úplně vykašleš a tamhle to zvedneš a uklidíš. A pak si dáš sušenky a pak uklidíš tamhle to. A pak se půjdeš koupat. Pak půjdeš na záchod, tak se dáš sprchu, když už tam budeš. A pak budeš spát. Tak a ty se budeš starat. Sorry, od toho malého nekňubu. Došel jsi na záchod mezi tím aspoň dobrý. Tak teďka se napije a pak ho můžeš učit chodit a pak ho můžeš jít naučit nursery rhyme. Tak, výborný. Svítá, ale to neznamená, že musíme jako posílat spát, protože už nemáme žádné upíry. A to je to, proč jako mi přijdou upíři tak strašně otravný mimochodem. Můžeš použít tamhle to a víš co, najdi si rovnou práci. Protože proč ne? Tak. Myslím si, že v této epizodě zvládneme poslat do práce. Ale tak pro něj taky jezdí helikoptera, tak možná to nebylo pro generála odlepila, možná to je tady pro Big CEO. Možná by pro generála jezdil tank nebo co takový. Smela. Tak jo. Tak, já jsem se dala trošku jak sluchátka, protože už hraju trošku jako nějakou dobu. A oni tak jako kloužou divně. Hele, ty ale si neučtáme to, ty se uč teďka charizmu, prosím. Tak si jdeš na záchod. Hele, ty když jsi doma, tak si můžeš postarat o dítě, že jo, takže můžeš dát do postýlky například. A pak si můžeš povídat se svým sociálním zajíčkem nebo něco takového, jo, už je tady. A ne, žádná Lola tady u nás nebydlí. A pak si můžeš udělat domácí úkol. Ty neseď u počítače, běž si povídat, běž políbit sociálního zajíčka a běž ho obdivovat a no super.
Pondělí, úterý, středa, dobrý, tohle to si vezmeme, protože to bude rovnou teďka. A doděj si to, můžeš jít do práce rovnou? Můžeš jít do práce rovnou, ale to dostaneš jako vynadáno, že jsi přišel pozdě, takže... Počkej, ale to bys nedostal. No, když tam na to podejdeš zítra. Ale mohli jsme, kdybych nezaváhala, tak jsme mohli mít už dneska den práce za sebou. Ach jo. Jak je na tom šef? Šef Čura a pak se může jít hrát tamhle. Jak jsi na tom ty? Ty jsi... Udělej toho. Jo, tohle to přesně. A tohle to ještě jako zajímavá věc. A to, že oni můžou jako dig for treasure a můžou se snažit najít poklad v podstatě jako kdekoliv. Jediné, co je za problém, je, že jim to strašně snižuje environment kolem. A občas se může stát, já vím, se na tady nasmilek kope, ne si hrob, ale snaží se vykopat nějaký poklad. A mezi ním samozřejmě musí zajít sluníčko, abychom to pořádně neviděli. A on prostě něco najde, já to trošku zrychlím, a něco našel. A našel zrovna teďka kámen. Ale kromě kamení může najít i jako hezký věci. Jako například mapy do tajných míst, ježiš, já tohle to už smažu. Jako třeba mapy do tajných míst, při cestování, jako třeba pagoda in the shadows. Super, výborně, díky. Tak jedeme. Že tady jsme jako důl zase? Nebo se mi to jenom zdálo, to jsem asi jenom... Ne, je tamhle, že jo? Je v záchodě, já jsem ho viděla. Ale víš co, zavolej tu, zavolej službu. Jo jo, lítá tam kolem, smil. A zavoláme... Jenom pro teď chůvu. Tak. A ty můžeš tady rozkopat konec konců všechno. A stejně tak můžete hunt for bugs. Což byla jako lovit. Smil teďka napustil vanu, viděli jste to před chvilinkou? Jo, a! No, tak teďka tady Smil vyděsil chudáka pruha. Teď teda tímto viděl i ducha. Ještě dvě body a potom cleaning. Study cleaning. Tak jo, hele, běž použít záchod. Doufám, že nevyděsí svou ženu k smrti. To se totiž taky už jako nikdy stalo. Našel si zatím jenom jednu mapu nebo dvě mapy a všechno se mu to ukládá tady do inventáře. Hat, in the shadows, ještě jednu mapu potřebujeme. Ještě jednu mapu, prosím. Ještě jednu mapu, prosím. No a aby se jako tohle to nedělo, že takhle máte rozkopanou celou zahradu. A super, ne, jo? Máme všechny tři mapy už, jo, prosím tě. Počkej! Proč? Ne. Nebreč! Ale poběž sem, pojď o něj prosit, proč on umřel? Go here. Poběž. Pro svého milovaného, já nevím, proč umřel. Co se to stalo? Prosím, neberte mi mého milovaného. On tady jenom rozkopával zahradu. A mě to nezajímá. Já tady tohle to neřeším. No dobře, jak stávej. No toho tam lítá odlep. Možná na něj vybav odlepil. Možná, jak jsem říkala, že... Cože? No to se nám tady rodí dítě prostě. Taky mimozemský, má taky černý oči? Protože může mít černý oči, ale nemusí, není to jako nutnost u mimozemštěnů. Je to chlapec? Jo, a Smil byl zachránil, tak to jsme neviděli. A je to chlapec taky a ten se bude jmenovat... Flek. Flex odtekl z nohavic, nevím co. Jo, dobře, no a prosím tě, proč jsi umřel? Protože jsi viděl ducha, že jo?
Viděl ducha toho vyděsila a umřel, já jsem vám to říkala. Pojďte mu dát pryč z inventáře ty mapy. On není bezpečný, jdeme si je tady na zeď. Není bezpečné mu svěřovat tak důležité mapy. Tak, a teďka už na sebe klidně nech jako... Ale no tak. Jo, hele, víš co, a vezme si k sobě tady, tady mladej. Pruh bude cestovatel. Jsem rozhodla. Ne, zpátky! Jsem všechny zmazala, ježiš, to je in, to. Jedno špatný tlačítko, místo i zmášnete delete a ne toto na jednou a všechno smažete. Takže cleaning, tak jo, pojďte zavolat, jo, je, potřebujeme ještě jednu, ne, ty můžeš virus vlastně, že jo? Pojďte ho pustit z ohrádky někdo, ty ho pojď pustit z ohrádky. Let's chef out. A ty běž chvilku ještě kopat. Protože proč ne? Můžete kopat i v těch dírách, které už se vykopal. Myslím si, že třikrát se do nich dá kopnout, ale teď si vůbec jako nejsem jistá. A... Jupi! Šef vyrostl, běž si změnit to. Víš co? Ne, vzhled, jo, ano. A ty běž studovat cleaning, no tak. Tak, poslední. On má po rodině. Jo, jasně, když se podíváme teďka tady, tak tím, že má po rodině, tak má super fertility. Tak se tomu říká. Což znamená, že může mít dvojčata jednou. Tak jo. To jo, jsem zvědala. Šve, běž si to změnit. Změnit za tě docela zajímá, jak budeš vypadat. A běž tamhle to zaplnit. Je dost podobný tátovi. Myslím si, že krom toho, že má oči fakt blízko u sebe a ten nos, že má fakt jako úzky, to má asi jako po mamce. Takže jako jediný co, tak tadyhle prostě ten, ta část kolem tý spodní čelist je taková, já nevím, no. Taková trochu zvláštní. Dáme mu na hlavu dinosaura, to zní jako dobrý plán. Tak jo. Vysvětlo, světlo. To znamená, že brzy přijede autobus a brzy budete muset všichni do práce a do školy a potom bude taky tady zajímavá věc. Jo a ještě jedna věc, jak se dá umřít, to je taky vtipný. A taky bychom se o to mohli někdy pokusit potom. Pokusit. Mohli bychom se o to pokusit potom. A to jest, že... Ale ty se běž, nemůžeš se postavit do své dítě, dobře. A ty běž zavolat službu, to máme ještě jednu chůvu. A ty běž zandat všechny tyhle, jo ty jdeš do práce, no tak se to řeší. Aha, nejdeš do práce, jasně, jdi do práce. Teď jsem zvědala, jestli mu to sleze do, protože má docela nízko jako potřeby. Ale nic, dobrý. Tak já to tady uložím, protože se toho teďka stalo strašně moc. A napiju si čaj. A co teď? Hele, víš co, dej miminka do postýlky. A podávej hamburgery. Tak, super. A ten, jak se jmenuje? A šef si tady přivedl kamarádku do školy. A mně se líbí, což znamená, že my si z ní pokusíme udělat kamarádku. Možná ještě dokud je tady. Ale spíš asi až potom po telefonu. Uvidíme. Hele, běžte si hrát. A hrát! A hrát, a hrát, a hrát, až, ale to dělá úkoly, prostě když v úkoly, pak až se můžete hrát. A ona mi se tím odešla. Tak to je vtipný. Hele, ty běž podávat k večeři. To, ježiš, jak se jmenuje, lososa. Ty si běž chvilku cvičit na klavír ještě, jenom jako chvilinku. Pak si dej lososa,
Tak můžeš jít použít záchod, můžeš jít spát. Ty, to by co, cleaning, jo? Potřebuješ ještě jednoho kamaráda do práce. Ha. Což znamená, že ty si musíš fakt udělat kamarádku tam ještě. Nebo bys se s ním mohl zkamarádit? Ne. Ty máš tady tak nějakou kamarádku, ale z toho si nechce, aby se zkamarádil. Někdo se zbláznil. Jdeš tamhle to zakopat zase zpátky. A potom bychom mohli použít záchod, co stejně si uděláš. Ale mohl bys jít chytat brouky. A ať se podíváme, jaký to je. A chytat brouky, chytat brouky, chytat brouky. Chytat brouky, chytat brouky. Co já to mám za zpívací teďka v poslední době, to je hrozný. A by si s ním hrát. To je hezký, že s náma tady odlepil tráví čas. Že na nás nezanevřel. Jdi do práce. Jo, tamhle to ještě furt to. A Smil nezaplnil dostatečně. Jo, a Smil teďka jako tady chytá brouky, jo. Chytej brouky, chytej brouky, chytej brouky, chytej brouky, chytej brouky, chytej brouky. Tak. Ale potom, teďka tady máme toto. Je, máme trůl s pokladem. Cool, a ta stojí 5000. Tak to je taky něco, co můžete vykopat, když kopete. Tohle asi můžeme všechno prodat. Jako kosti nepotřebujeme. Kosti se dají dát psům. A jako vázičky, no tak můžeme si sem dát takhle vázičky, jak to máme tady ještě. No a tohle to může někam pověsit, jako třeba na zeď. A teďka se na to můžeme podívat. Hop. A on už našel jako nějaký broučky, což znamená, že by tam měly být, vidět. Nějací broučce připíchnutí. Jo? Tak tady jsou broučci. Tak takhle to může vypadat. Tak jo, mám 63. Super. Tak jo, co teďka? Teďka ukončíme tohleto video. Já jsem zase chvilku přeskočila, takže nevím, jak dlouhý tohle video vlastně ve skutečnosti bude. Ale jsem si dost jistá. Hele, víš, co bych zavolat svojí budoucí kamarádce? A vstávej. A bych zavolat své budoucí kamarádce. Možná už je na cestě do školy. Možná není. To hned zjistíme. Jenom si povídejte. Jo! Hele, jsem mimozemšťan a rád lyžuju. Ty taky? To je skvělý. Taky mám rád sporty. Ano, ano, ano. Ach, můj bože. A už jsou kamarádi. Tak, výborný. Tak jde do školy, jde do školy, jde do školy. Můžeš si s ním se povídat, až přijdeš ze školy. Tak šéfe, víš co, vem si volno dneska. Máš stejně 3 dny volna, tak prostě dneska nepůjdeš do práce. Ale prosím, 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 zakopej dáme tu díru. Zakopej jí, ať tam už ta voda mě tak štve, jak to šumí. Pořádně jí zakopej. Proč jí nemůžeš pořádně zakopat? Nech. Jo, šéf, já jsem myslela, že chce zase mluvit se Smilem. No dobře, no, tak tam stůj a stěžuj si prostě. Ach jo, to občas těžký s těma důchodcema. Nemáš je do práce náhodou teďka? Tak a super, a protože jo, protože jeho bratranec si udělal kamaráda, tak teďka už máme 2 kamarády do práce a někdo by měl jít do práce. Kdo pak to je? Ty? Ne? Aha, tak někdo jiný. Dobrý. Taky mám si přeflirtovat se svojí manželkou, ale teďka spí, tak jo, tak dobrý. Taky si pokecejte. Ještě si pokecejte, 88, to už je dobrý. Dotáhneme to na 100, tak čímž jsme dotáhli tohleto, nebo 98, to už jako, víš, to nepůjde.
A budeš se vyčurat, vykoupat a spát. Pak můžeš cvičit chvilku klavír. Aha. Já vy se mazlíte. Končila jsem to video? Nevím. No, prostě ahoj. Proč odešel? Ne. Víš co? Nic takového. Víš co, může to udělat? Útoky na mě, moje jediná slabost. Umře. Umírám.